A teď už oblíbená škola fotbalových triků s Honzou Webrem. V minulém díle jsme vám ukázali správné chycení míče za krkem. Fotbalisté mi jistě potvrdí, že každá parádička vypadá lépe, když se míč efektně zvedne ze země, samozřejmě nohou. A pojďme se tedy podívat, jak se to správně dělá. Ahoj, zvedni se z gauče a zvedni míč ze země. To bude dnešní úkol, čekají nás totiž flick-upy neboli zvedačky. To nejzákladnější, doufám, všichni umíme. Je to obyčejné nahrnutí míče na nád a samozřejmě následné nožičkování. Obecně platí, že pro výchozí pozici umístíme přední část nádku na míč a koleno je mírně pokrčené. Nikoli tedy prohnutá noha s míčem daleko od těla. Pojďme však na něco zajímavější. Po provedení našeho úvodního pohybu se noha, která tak učinila, stává nohou stojnou a v zápětí i odrazovou, a to ze špičky. Druhá noha jde do překřížení a jakmile míč najede na nád stojné nohy, vyskakujeme. Opět následují nožičky. Druhá zvedačka je takzvanou rabonou, neboli kopnutím ve skřížené pozici, které probíhá, když se míč dostane na úroveň paty stojné nohy. Tedy neposíláme ho směrem k našemu tělu, ale kolem těla, kolem nohy stojné. Zvedaček existují desítky a záleží na vás, kterou zvolíte. Následují triky, které už dobře umíte. My se opět těšíme na vaše videa, ať už na Facebooku Novosport, nebo na vašem Instagramu, kde nás označíte. No a pokud byste chtěli zapojit i další členy rodiny, třeba přítelkyni, manželku, mámu, nebo dokonce babičku, ve dvou se to totiž lépe zvedá, tak koukněte na challenge trochu větší.